Všechny vás vítám na mém YouTube kanále a doufám, že se těšíte a že jste si pořídili pomůcky, protože dneska se budeme učit základní uzlíček. Bez tohohle uzlíčku uh, nemůžeme začít háčkovat. Ten uzlíček prostě potřebujeme. Uh, Doufám, že jste si pořídili polyesterovou šňůrku nebo tedy bavlněnou a nebo 100% akryl. Já mám dneska takovouhle tmavou, ale na video zvolím tuhle žlutou polypropelénovou, ale tu jsem vám záměrně neříká, abyste si koupili, neboť ona se prodává takhle 500 metrů. Jo, to by vám bylo k ničemu, to byste prostě nevyužili. Na začátky fakt stačí tědlek 130 metrů 90 gramů od Jan Art, co jsme si říkali v prvním díle. Grandíku nechte ho, kočička mi tu otravuje. Takže na video budu používat tuto, protože je žlutá a jde krásně vidět. Tak dále budu používat, mám tady háčky, budu používat tento krásně zelený. Doufám, že jste taky pořídili tenhle hliníkový zelený. Uh, jakoukoliv velikost, já jsem schválně neříkala, abyste si koupili třeba, nevím, velikost 10 nebo 20, protože reálně vy za ten háček dáte třeba 80 až 100 korun. A já bych byla ráda, abyste si koupili takový háček, který do budoucna využijete. A velikost 4, nebo teda 4 mm, využijete na háčkování oblečení, ale i třeba hraček nebo těch kabelek. Je to takový univerzální prostě háček, se kterým můžete pracovat i do budoucna. Když, to, když si koupíte nějaký uh, hodně silný, tak dobře naučíte se řetísková očička ale posléze ho nebudete moc používat, protože ten se používá třeba na háčkovaný deky a tak dále. A reálně nebudete chtít jeden metr krát, já nevím, 50 cm nebo 40 cm uh, dělat deku hnedka takhle zpočátku, takže ten a háček byste odložili, tak proto jsem říkala, abyste si koupili tenhle. A dneska se budeme učit ten základní uzlíček, ten jeden nejdůležitější uzlíček, který vlastně je v háčkování. A budeme si to ukazovat párkrát po sobě a budeme si to ukazovat velmi, velmi pomalu. Uh, takže uh, je spousta. Uh, Možností, jak ten uzlíček udělat. A každá uh, paní, která háčkuje, ho dělá jinak. Jo, tisíc lidí, tisíc způsobů. Je to stejný, jako prostě písmo. Každý ho máme jiný. Já vám budu ukazovat ten, který dělám já, to je jedna věc. A druhá věc, ten, který se mi osvědčil jako úplně nejjednodušší. Takže, vemete si přízi jakoukoliv, co jste si koupili, klidně tu chlupatou, i když doufám, že tu jste si nekoupili. Uděláte takovouhle smyčku, já počkám, než si ji uděláte, takhle si to jenom přehodíte. No, nic těžkého. Teď strčíte dva prstíčky tady do té smyčky, takto. A chytnete tu šňůrku. Takhle ji chytnete druhou ručičkou. Si chytnete ten vocásek, aby vám neujel. A jenom to takhle prostrčíte. A to je všechno. Takto. A to je základní uzlíček. Pak si na to dáte takhle háček, jenom zatáhnete a utáhnete. A už vlastně můžete háčkovat. Takže tímto způsobem ještě jednou si to ukážeme, a pak si to ukážeme i za pomocí háčku. Takže máme přízy. Vezmeme si koneček, takhle ho přehodíme. Vždycky ten vocásek směřuje od vás tam. Kdybyste ho dali na druhou stranu směrem k sobě, tak se ta smyčka neudělá. Párkrát se mi to taky stane i na video a i normálně, takže chybama se člověk učí, takže takto. Takhle vocásek od sebe a takhle. Já vám to takhle položím, takže takhle si to přehodíte vezmete si, strčíte si dva prstíčky, ukazováček a paleček si strčíte. Můžete se klidně tu smyčku dělat větší, klidně takhle velikou. Takhle si tam strčíte ty dva prstíčky a chytnete si tuto šňůrku, tady, aby vám to neujelo. A je to. A dáte si to na háček. Poutahujete a je hotovo. Takže tímhle způsobem, ještě jednou, Takhle si to přehodíte, strčíte ukazováček a paleček do těch dvou, překlopíte, za toto zatáhnete, za toto zatáhnete a je hotovo. Pak jenom na háček a tak to zatáhnete. Hm? To je všechno. A teď si to ukážeme za pomocí háčku. Takže uděláme to stejné. To udělám malinko menší, abych to moc veliké. Takže úplně stejné, jen strčíte háček, tak to podeberete. Co se mi to podaří? A povytáhnete. Hop, takhle. Ještě to zkusím pomaleji a líp, protože se mi to samotný nepovedlo. Já to a držím palečkem a nevím, jestli to vy dobře uvidíte. Takže strčíme si tam háček, podebereme tu přízi vtáhneme ji do toho očička, zároveň se chytáme v odsásek. Takže takto. Ještě jednou. Párkrát to budete cvičit a budete to umět, ale bez tohohle uzlíčku háčkovat nebudete. To je uzlíček, který potřebujeme pro rovné háčkování. Takže takto strčíme háček do očička, vezmeme tu přízi, nabereme ji na ten háček, chytneme se od sásek. Nabereme ji na ten háček a tak to ji protáhneme. Hmm? S tím háčkem se to nedělá moc dobře. Asi ty ručičky, když k tomu použijete, bude to lepší, protože tím háčkem opravdu takhle, když to vtahujete dovnitř. Když se to dělá rychlá, jakože prostě nad tím nepřemýšlíte, a víte, že potřebujete nahodit uzlíček na háček tak vám to jde úplně perfektně, ale když nad tím člověk přemýšlí a takhle to dělá ještě jakože v pomalý verzi, jakože v úplně pomalý, tak, tak zjišťuju, že to zase tak jednoduchý není. Takže tímhle způsobem, ale opravdu bude lepší, když použijete ručičky. Budete si tím jistější, můžete ho udělat jak velký chcete to očičko, takto a takto. Tady pak, když za to zatáhnete, tak jste vlastně na tom háčku. No a to je všechno. až vždycky uzlíček jenom takhle rozděláte. A s přízí se nic nestane. Příze je pořád krásná. Ještě to můžu zkusit s touhle, ale ta na to videjko není tak vhodná. Ale vidíte, taky takhle uděláme úplně stejně. rozděláme a nic není. A když budete mít tu bavlnku, tu bavlněnou nebo tu akrylovou, tak tam si úplně nejsem jistá, jestli ta bavlnka není svázaná z více provázku, a jestli když to takhle budete stokrát prostě rozdělávat a zadělávat, jestli ty provázky pořád budou držet u sebe. Tyhle ty šňůrky jsou na to opravdu perfektní, no. Takže mě překvapilo, že mi to s tím háčkem jde tak blbě takhle, takhle tady. Tímhle způsobem dělejte to ručičkou, máte to jistější, já to dělám taky rukou, to jenom na to video jsem vám to chtěla ukázat, že to jde samozřejmě i s háčkem. No a to je z dnešního videjka všechno. A v příštím videjku se budeme učit magický kroužek. Magický kroužek potřebujeme k tomu, aby jsme mohli háčkovat do kulata. Třeba takto. Budeme dělat tenhle magický kroužek a pak se budeme učit háčkovat i do kulata, aby jsme uměli základy. Aby jsme uměli základní uzlíček pro rovné háčkování a aby jsme uměli magický kroužek pro háčkování do kulata. Do kulata se budeme učit až úplně naposledy, ale chci mít takhle ty dva základní prostě uh, prvky u sebe. <těk> Takže naučíme se základ a pak můžeme na to stavět krásný háčkování. Takže umíme uzlíček. Příště se učíme magický kroužek na háčkování do kolata. Tak doufám, že se těšíte. Já se těším moc a tak příští pátek. Ahoj!